Každým rokem celosvětově narůstá počet úmrtí na diabetes druhého typu. A v roce 2021 to bylo 1,6 milionu úmrtí z primárních příčin diabetu. Hovoří se až o 4,2 milionech úmrtí ročně a toto číslo stoupá, pokud vezmeme v potaz i další komplikace spojené s diabetem, na kterém se umírá, ale diabetes je na podkladu. Jsou to některé kardiovaskulární vlastní úmrtí a příčiny, některé typy rakoviny a další. A celkově na světě je zhruba 500 miliardy lidí, kteří mají diabetes druhého typu a predikuje se, že do roku 2050 to bude více než 1,3 miliardy lidí a ve Spojených státech kolem 60% populace, což je skandální. Česká republika na tom s diabetem druhého typu je mnohem lépe, přesto můžeme v rámci šíření těchto informací, když budete sdílet a osvěty, mnoha lidem pomoci. Netýká se to pouze lidí s diabetem druhého typu, ale celkově obezitou, metabolickým syndromem a něco, co může každý z nás použít proto, aby vypadal lépe hlavně na podzim. Takže, to máme nějaká ta nelichotivá data a vyhlídky. A teďkom je tady opět, podobně jako to bylo v minulé oblasti a předminulé oblasti BPA a tom, že je velký robustní výzkum ohledně jeho negativních efektů versus to, co se říká na úrovni veřejnosti, prevence a tak dále. A to stejné a ještě horší je u diabetu druhého typu. Existuje totiž robustní oblast vědy, která v sobě dává dohromady několik dílčích suboblastí, která nám ukazuje, že prevence, zpomalení progrese a léčba a vlastně snižování úmrtí na diabetes druhého typu nejsou spojeny pouze s toho, kolik toho člověk jí, jak kvalitně jí, jak často a hodně jí a případně s konvenčními snahami o léčbu, ale o čem se potom nediskutuje na úrovni veřejnosti a což je důvodem, proč vzniká tohleto video, tak je to širší holistická perspektiva, kdy se v tomto videu budeme věnovat té největší části, té nejvíce zmapované z nich a to je cirkadiální pohled na vznik progresy diabetu druhého typu, kam patří také narušení spánku, narušení cirkadiálního rytmu a vystavování se modrému světlu před spaním a v noci. V širším kontextu tam patří potom a také jedení před spaním a v noci a v neposlední řadě narušení sezónních cirkanuálních biorytmů. Tohle je téma, které v Performance dlouhé roky o tom referujeme. Na úrovni veřejnosti to byl článek před x lety, který byl takový více odborný, právě o cirkadiální teorie obezity a diabetu. Na Performance univerzitě se věnujeme nepřímo jim, ale v širším kontextu civilizačním autoimunitním onemocněním z té holistické perspektivy, jak vznikají a jak se dá připojit optimalizace životního stylu, výživy a tak dále k vlastně tomu běžnému, řekněme, lékařskému snažení, aby to urychlovalo výsledky a bránilo to další progresy na základě studií, na základě vědy a často i klinické praxe. Takže to, čemu se tady budeme věnovat, je teda něco, čemu můžeme obecně shrnout jako cirkadiální teorie obezity, což byl název i některých studií, které ale překvapivě zmizely z vědeckých záznamů. Možná proto, že byly špatně. Nicméně, už v roce 2010 se objevila studie, která hovořila o tom, že disrupcím narušení cirkadiálních jenů CLOCK a BMAL1 vede k hypoinsulinémii, to znamená nedostatečné produkci inzulínu a diabetu. Od toho se potom odvíjel další výzkum, ale ty výzkumy samozřejmě jsou ospravedlněné, že se muselo to dostat až k výzkumu na lidech, což se dostalo, ale i potom v té pozici výzkumu na lidi, tak stále chybí ten přenos, aspoň na základě mého výzkumu, do osvěty pro veřejnost a do léčby a tak dále. Jo, takže když dneska vám přijde e-mail o diabetu, ať si zajdete nechat vyšetřit, když vidíte na ČT24, jako to bylo před pár lety, že tam informuje přední český diabetolog, tak hovoří o kaloriích, hovoří o jedení, o pohybové aktivitě, což jsou faktory, které bez ohledu na to, jak dobře člověk dělá, tak cirkadiální rytmus a umělé světlo je přebíjí. Což ukázala tak jedna studie. Jiná studie v roce 2014 byla zajímavá, což byl první větší zájem o vlastně vznik diabetu druhého typu s narušení cirkadiálního rytmu u lidí. Zmapovalo se 200 000 pracovníků nočních směn a objevilo se, že diabetes je u nich o 40% více druhého typu než v běžné populaci. V jiné studii z roku 2014 tak se právě ukázalo, že narušení cirkadiálního rytmu bez ohledu na nedostatek spánku sám o sobě podporuje zánětlivost a inzulinovou rezistenci. To je důležité, protože jako si můžeme potom říct, tak nedostatečný nebo nekvalitní spánek
A narušený cirkadiální rytmus jsou dva samostatné faktory vzniku diabetu druhého typu z té, řekněme, cirkadiální perspektivy, které spolu částečně souvisí, ale stejně tak může člověk spát 8 hodin v noci nepřerušovaného spánku a stejně mít rozbitý cirkadiální rytmus, jako jsem o tom informoval už mnohokrát v minulosti. Například viz video o studii o tom, že modré světlo před spaním neškodí, kde ukazují všechny studie, které byly spojeny s tím, co narušený cirkadiální rytmus ovlivňuje. Důležitá studie, ale poměrně nedávna, to je z roku 2023, která se jmenuje The Circadian Rhythm and Influential Soundtrack in the Diabetes Story. Velice poetický název. A ta mapuje různé studie, historii tady tohohle výzkumu, které prokázaly vliv a narušeného cirkadiálního rytmu na vznik, progresy a léčbu diabetu druhého typu. Mezi narušitelné cirkadiálního rytmu patří směnný provoz, špatné spánkové návyky, vystavování se umělému modrému světlu před spaním nebo jedení před spaním v noci. A zajímavé je, že jsou potom studie vyloženě o modrém světle. V roce 2024 vznikla nebo byla vydána asociační studie vystavování se modrému světlu před spaním nebo vystavování se modrému světlu a diabetu druhého typu. V ní se mapovalo, nebo v ní bylo zařazeno 470 tisíc účastníků, kteří byli z 13 let sledováni a skrze dotazník, proto je to asociační studie, odpovídali na to, kolik času denně a před spaním stráví u obrazovek. Zajímavé je, že tady vyšla statisticky signifikantní asociace mezi vystavováním se modrému světlu, to znamená, čím více se vystavovali lidé modrému světlu, tím větší tam bylo riziko vzniku diabetu druhého typu, nebo tam vznikal diabetes druhého typu. Co je velice důležité, tak tohleto riziko vzniku diabetu druhého typu bylo vyšší u lidí, kteří se vystavovali více modrému světlu, i přesto, že to byly lidé, kteří měli dostatek fyzické aktivity, dobrý spánek a vyšší množství outdoorových aktivit. Takže bez závislosti na tyhle ty faktory, které se většinou udávají jako prevence vzniku diabetu, tak bez ohledu na ně samotné vystavování se modrému světlu a především ve spaním vedlo k tomu, že tam bylo daleko vyšší riziko diabetu druhého typu. Co je teďkom důležité? Těch studií je spousta. Některé mapují cirkadiální geny a vznik vlastně diabetu druhého typu, některé se více zaměřují na obezitu a vystavování se modrému světlu před spaním, jako byla studie z roku 2014 na 100 000 britských žen, a některé k tomu přidávají širší perspektivu toho, jak cirkadiální rytmus ovlivňuje například signalizaci hladu a sytosti, to znamená, kolik potom člověk má pocit, že musí jíst jak hodněji a tak dále. No a to nás všechno vede k tomu, jak může něco takového, jako cirkadiální rytmus, o kterém uvažujeme okolo 24-hodinovém biorytmu, který vlastně ovlivňuje, že to, jak naše tělo se synchronizuje, jak se přes noc obnovuje, opravuje skrze melatonin, obnovu antioxidačních systémů a další, jak to může souviset se vznikem, nástupem, že obezity, ale především diabetu druhého typu, s které jsou tradičně dávány jenom do kontextu kalorií, pohybové aktivity, to, jak často jí člověk během dne a podobně. Je to dáno tím, že náš cirkadiální rytmus, což je důležité nejenom pro diabetiky, nejenom pro obezní lidi, ale pro všechny lidi, aby věděli, tak je master regulátor řízení metabolismu bez ohledu na to, kolik jíte kalorii. A čím je hlavně řízen? Jeho primárním řízením je světlo, nikoli příjem potravy, který tam je ale také zahrnut, protože příjem potravy aktivuje periferní cirkadiální hodiny v jednotlivých orgánech a tím je aktivuje pro trávení. To taky vysvětluje, jak jsou jednotlivé orgány synchronizovány. Dáme pryč distrakci. Takže, cirkadiální rytmus, na což jsou potom jednotlivé dílčí studie, ke každé té věci, často je to řada studií, tak cirkadiální rytmus řídí náš metabolismus, nebo ovlivňuje, shapeuje náš metabolismus pro každý daný den. Přes noc, pokud je správně synchronizován, dochází k resynchronizaci a obnově těch systémů, včetně toho, že se obnovují skrze antioxidant melatonin a vlastně beta buňky, slinivky k tomu, aby správně produkovali inzulin, aby nebyly postupně vyčerpávány. Takže přes noc dochází k obnově, pokud se spojí to, že spíme v noci, to znamená, máme kvalitně dostatečně dlouhý spánek a spojí se to se synchronizací cirkadiálního rytmu, která se odehrává, co děláme před spaním, co děláme po probuzení a co děláme během dne. Na základě toho náš cirkadiální rytmus upravuje fungování metabolismu, všech úrovní metabolismu od mikroúrovně mitochondrií, to znamená včetně vlastně toho, jak budou efektivně fungovat mitochondrie v produkci energie, nebo jestli budou schopné připínat na produkci tepla, až po makroúroveň toho, jak vlastně funguje naše trávení, uvolňování inzulínu ze slinivky, inzulinová citlivost a celkové čtení našeho těla, kolik potřebuje jíst a tak dále.
To je následně synchronizováno podle nějakých cirkadiálních amplitud, to znamená, řada hormonů nereaguje jenom na příjem potravy, ale vyplavuje se v nějakém schématu během dne. Je to dáno s tím, jak fungují periferní cirkadiální geny v orgánech, které by se měly zapínat ohraničeně pravidelně několikrát denně a ne vlastně kontinuálním jedením během dne, což hodně na to upozorňuje výzkumník Sachin Panda. Kdybychom to měli shrnout, tak jaké části našeho metabolismu ovlivňuje, jsou synchronizovány cirkadiálním rytmem a ten ovlivňuje, jak budou fungovat. Je to celkově inzulinová citlivost, jeden z velkých faktorů vzniku diabetu druhého typu. Je to schopnost efektivně produkovat inzulin slinivkou, také v kontextu toho, že při synchronizovaném cirkadiálním rytmu během spánku dochází k obnově a opravě slinivky a přípravě na to, aby další den mohla správně produkovat inzulin. Cirkadiální rytmus souvisí z hlediska metabolického fungování těla také synchronizací centrálních hodin v mozku, v suprachiasmatických jádrech a periferních hodin, které jsou ve trávení, žaludku, slinivce, játrech, tukové tkání, to znamená v periferních orgánech a tkáních našeho těla. Tyhle ty dva časy musí být synchronizovány, pak naše tělo funguje metabolicky efektivně a ten metabolický program funguje správně a s těma kaloriemi, které nám přijdou, máme lepší schopnost se vyrovnávat. Dalším velkou oblastí je potom, že cirkadiální rytmus ovlivňuje množství hormonů štítné žlázy, jejich množství se reguluje podle informací, kterou přečte hypotalamus v noci z uvolněného leptinu. Hormony štítné žlázy potom ovlivňují, jak máme termoregulaci, produkci tepla a jak rychlý je náš bazální metabolismus. To znamená, cirkadiální rytmus reguluje také rychlost bazálního metabolismu a reguluje signalizaci hladu skrze gastrický hormon grelin a sytosti skrze hormon produkovaný tukovou tkání jménem leptin. Při narušeném cirkadiálním rytmu už jedna noc narušení cirkadiálního rytmu zvyšuje hladinu krevní glukózy pro další den, snižuje množství grelinu a tím hladu pro další den a podle studií se zvyšuje tendence při nedostatečném spánku nebo narušeném cirkadiálním rytmu nebo při obou současně tendence jíst více průmyslově zpracovaných sacharidů a ultrazpracovaných potravin, které nám dělají dobře a způsobují závislost. Všechny tyhle ty faktory, které jsem zmínil, jak cirkadiální rytmus ovlivňuje metabolismus, tak současně jsou rozbité při jeho narušení. Teď komu se teda ptejme, je které faktory. To znamená, narušení cirkadiálního rytmu bylo prokázáno ve studiích, že způsobuje diabetes a obezitu jako jeden z hlavních faktorů, ale současně máme vysvětlený proč, protože ovlivňuje náš metabolismus a všechny ty oblasti, jejichž narušení je spojeno s vznikem diabetu druhého typu, jako inzulinová rezistence, únava slinivky, vyšší hladina krevní glukózy, vyšší zánětlivost a další. Co ovlivňuje vznik cirkadiálního rytmu, tak je to vystavování se umělému světlu před spaním a sekundárně brzo po probuzení musí se pracovat s cirkadiálním osvětlením a blokací modrého světla na displejích pomocí brýlí, pomocí žárovek. Je to jedení těsně před spaním a v noci, nepravidelný životní styl, což může být pateční socializace až po noční směny, a nebo i časté jedení během dne, což potom více souvisí s periferníma hodinama. To znamená, podle například toho Sachina Pandy, že se ukazuje lepší v ohraničených blocích, světe div se, než se kontinuálně krmit během dne, nejsme kravičky. Ale, co je důležité, tak také kontext sezónních biorytmů, ke kterému se snad ještě dostaneme. Bigger picture je, posledních 20 let dochází bez ohledu na rozvoj vědy, technologie, informačních prostředků, prevence a léčby k neustálému nárůstu jak diabetu druhého typu, tak především úmrtí s ním spojených nebo jako na jeho primární příčinu. To je skandální, je potřeba s tím něco dělat a jedna z těch oblastí je, že tady je robustní výzkum toho, jak souvisí narušení cirkadiálního rytmu, kterým trpí celá populace, je perfektní studie mapující satelitní snímky snad ze všech, nebo z 60 zemí světa, ne ze všech, až na úroveň jednotlivých měst a dává to do kontextu se statistikami diabetu druhého typu a perfektně to sedí. Takže je důležitá prevence ohledně blokace modrého světla před spaním, důležitosti cirkadiálního rytmu a důležitosti sezónních biorytmů. Proč je to důležité? Sezóní neboli cirkaanuální biorytmy. Tak jejich největšímu narušení. K největšímu narušení cirkadiálního rytmu dochází teď na podzim. Bude to za pár týdnů, až se změní čas, ale kdo dochází k tomu už teď. Proč? Protože večer je brzo tma a lidé mají poletět tendence začít svítit a potom mají lidé méně serotoninu a dopaminu a více hladu, což evolučně souviselo s tím nabrat trošku tokové tkáně, ale pokud jedí proti sezónním biorytmům, pokud nepřijdu na vlastně pozimní složení potravin a celistvé potraviny, ale ujídají dále různé sacharidy a uměle vytvořené jídla a potraviny, tak právě to jedení uměle vytvořených potravin na podzim v kombinaci s modrým světlem, jedením pod modrým světlem uvnitř tepelně stabilního prostředí způsobuje rozbití cirkadiálního rytmu, způsobuje rozbití sezónních biorytmů a způsobuje, proč na podzim se podle studií objevuje
na podzim a v zimě. Nejvíce případů diabetu, prediabetu, obezity, lidé nabírají na váze, ale hlavně jsou sezónní afektivní poruchy a deprese, kdy existuje i studie spojující depresivitu a diabetes druhého typu jako sezónní hlavní variaci. A proto bych vám chtěl doporučit jako malý hook na závěr tohohle videa, pokud se vám líbilo, tak důležitý protokol Dark Season, který vychází v nové verzi 1.8 a najdete tam nově aktualizovaný seznam potravin v performance kvalitě, které jsou vhodné pro podzim a zimu, podle kterého si můžete nakoupit pravidla pro stravování, tabulky všech potravin, superlátky a elixíry pro podzim, jak užívat adaptogeny a medicinální houby, je tam návod na ranní a večerní rutinu, jak pracovat se světlem. A to znamená, jsou tam i všechny ty hlavní věci týkající se synchronizace cirkadiálního rytmu. Pokud se vám tohleto video, dejte like, nazdílejte ho lidem, u kterých máte podezření, že mají diabetes nebo jsou obezní, a také možná všem ostatním. Díky a budeme se na vás těšit v závěrečném čtvrtém videočlánku, ve kterém se podíváme, jak u klientů v rámci holistického poradenství zjišťujeme holistické příčiny vlastně vzniku zdravotních problémů. Mějte se!